Jako každý rok i letos zamíří do kin hned několik velkých filmových adaptací populárních videoher. Ať už se na hollywoodské trháky postavené na oblíbených titulech a hrdinech těšíte, anebo se jich spíše obáváte, měli byste vědět, co nás letos na poli filmů podle her čeká. Už v květnu přijde do kin Pokémon Detektiv Pikachu. Ve Spojených státech má premiéru 10. května, u nás dokonce už o den dřív. Na křeslo režiséra usedl Rob Letterman, který má na kontě filmy jako Husí kůže, Gulliverovy cesty, nebo animáky Monstra vs. Vetřelci a Příběh žraloka. Hlavní hvězdou filmu je Ryan Reynolds, jehož hlasem bude mluvit ústřední hrdina Pikachu. V solidně obsazeném snímku si ale zahrají i Ken Watanabe nebo Bill Nighy. Akční komedie se inspirovala stejnojmennou hrou z roku 2016 pro handheld Nintendo 3DS. Film vzniká v americko-japonské koprodukci, podobně jako Sonic kombinuje živé herce s digitálními a společnost Legendary Entertainment získala práva na adaptaci už krátce po vydání původní hry. Hlavní hrdina Tim Goodman ve filmu bude pátrat po svém otci. Setká se přitom s jeho bývalým parťákem, kterým je právě detektiv Pikachu, jehož řeči Tim rozumí. Oba se spojí ve snaze nalézt pohřešovaného otce a kolegu, přičemž však to tak bývá, odhalí ještě mnohem větší hrozbu, která číhá na zdejší svět. Důvodem, proč adaptace vychází právě ze hry Detektiv Pikachu, je snaha natočit film, jehož hlavním hrdinou nebude Ash Ketchum. Tomuto nápadu byla nakloněna i samotná společnost Pokémon Company, která už měla na kontě celou sérii filmů s původním protagonistou ságy. Na digitálních efektech pracoval stejný tým jako na filmech Kniha džunglí nebo Fantastická zvířata a kde je najít. Snahou autorů bylo vytvořit fotorealistické Pokémony, kteří budou působit jako živí tvorové namísto výrazně stylizovaných bytostí. Pokračování animáku Angry Birds ve filmu z roku 2016 bude mít ve Spojených státech premiéru 16. srpna. Do českých kin pak dorazí 29. srpna a na Slovensku se začne promítat 3. října. Druhý díl byl oznámen krátce po uvedení jedničky a animaci má znovu na starost digitální divize Sony Pictures. Svůj hlas animovaným opeřencům a dalším tvorům propůjčili herci jako Peter Dinklage nebo Bill Hader. Filmem chce finská společnost Rovio oslavit 10. výročí značky Angry Birds, jejíž první díl vyšel v roce 2009. Předchozí film nebyl takový trhák, v jaký studio doufalo. Po vlažných kritikách přesto utržil 352 milionů dolarů a stal se tak druhým nejvýdělečnějším filmem podle videohry všech dob. Lépe si vedl jen Warcraft režiséra Duncana Jonese. Uvidíme, zda bude pokračování ještě úspěšnější a důstojným způsobem připomene desetiletí, které uplyne od premiéry jednoho z největších mobilních hitů. Po mnoha seriálech a animovaných dobrodružstvích se nejrychlejší ježek světa konečně dočká plnohodnotného celovečerního filmu z Hollywoodu. Ježek Sonic má ve Spojených státech premiéru 8. listopadu a do českých i slovenských kin přijde 14. listopadu. Stejně jako Detektiv Pikachu bude i Sonic kombinovat živé herce s animovanými. Hlavní hvězdou filmu ale možná není ani tak samotný ježek a jeho dabér, jako spíš komik Jim Carrey v roli doktora Robotníka alias Eggmana. Tomu se Sonic postaví společně s šerifem Tomem Wachowským, který se za ním vydá do San Francisca. Práva na filmovou adaptaci nejprve získala společnost Sony už v roce 2013 a film měl mít původně premiéru loni. V říjnu 2017 však práva putovala od Sony k Paramountu. Bohužel se nepotvrdila informace, že se ve filmu objeví herec Paul Rudd. Kontroverzi ještě před první upoutávkou stačila vyvolat informace, že filmaři si trochu pohráli s podobou Sonica v kombinaci s prvními plakáty. Ježek má být realističtější a má se víc podobat člověku a přijde o některé typické znaky, jakými byly spojené oči. Radost neudělala některým fanouškům ani informace, že Sonic bude mít srst na místo bodlin, i když je to ježek. Výsledek má prý působit podobně jako v případě Teda z filmu Média. Výkonný producent se dokonce divil tomu, proč fanoušci čekali, že Sonic nebude mít srst. Vypadal by podle něj bez ní jako nahý a srst je údajně také způsob, jak ježka lépe zapojit do opravdového světa a udělat z ní skutečného tvora. Filmaři ale naznačili, že ani Sega nebyla změnami nadšená, zejména novým designem Sonicových očí. S údivem na podobu Sonica reagovali i někteří autoři původní hry. Ještě letos by měl mít premiéru také film Dynasty Warriors podle stejnojmenné ságy od společnosti Koei Tecmo. Filmová adaptace japonské série vzniká v Hongkongu a zdá se, že se orientuje především na publikum ve východní Asii. Hraná adaptace byla oznámena už v roce 2016 a původně měla přijít do kin hned další rok. Film se kromě Číny natáčel také na Novém Zélandu, ale zatím je poměrně těžké odhadnout, co se z něj vyklube a zda bude přitažlivý i pro běžného diváka na západě. Tím samozřejmě výčet chystaných filmů podle videoher nekončí, ale ty další už letos premiéru nestihnou. V přípravě je například adaptace ságy Monster Hunter od Capcomu, kterou točí dlouholetý režisér série Resident Evil Paul W.S. Anderson.
Hlavní roli si střihne jeho manželka Mila Jovovič a po jejím boku se ve filmu objeví třeba Ron Perlman. Film o skupině vojáků, kteří se propadnou do alternativní dimenze, se natáčel od října do prosince v Jihoafrické republice a na základě prvních fotek fanoušky příliš nepotěšil. Už od roku 2014 se připravuje film inspirovaný Minecraftem, který opakovaně zmínil režiséra. Na produkci dohlíží přímo autoři hry, aby se ujistili, že snímek se nespronevěří původní myšlence. V roce 2017 byla oznámena filmová adaptace open world akce Sleeping Dogs, jejíž hlavní hvězdou bude Donnie Yen. Loni v dubnu Universal prozradil, že nového filmového zpracování se dočká také kultovní Doom. Dokonce už od roku 2007 se mluví o filmu podle Gears of War. Po mnoha kotrmelcích se stále píše scénář a podle posledních informací nemá vycházet z žádné existující hry, ale přijít s vlastním příběhem. Problémy provází i přípravy filmu Uncharted. Ve snímku se má objevit Tom Holland, coby mladý Nathan Drake. Dlouhou cestu před sebou má nepochybně ještě film Metal Gear Solid, který se pokusí o nemožné. Adaptovat jednu z nejfilmovějších sérií vůbec. Od roku 2014 se mluví také o filmu ze světa Last of Us. Film má vzniknout i podle hry Firewatch od studia Campo Santo. Stále nemáte dost? Do Hollywoodu mají dorazit i tituly Five Nights at Freddy's, Mega Man, Call of Duty, Just Cause, Borderlands nebo Mass Effect. Restartu se dočká také horor Resident Evil. Jen Ubisoft v rámci své vlastní filmové divize chystá filmy a seriály podle sérií Splinter Cell, Ghost Recon, Watch Dogs, Far Cry, Rabbids, Division, Werewolves Within nebo Just Dance. A v přípravě jsou samozřejmě i další seriály inspirované videohrami. Za všechny jmenujme alespoň Halo z produkce Stevena Spielberga, nový animovaný seriál podle Devil May Cry či netrpělivě očekávaného Zaklínače od Netflixu.